Strny, důležitý 3 body do tabulky, nastartoval si to gólem v oslabení, můžeš tu situaci trošičku popsat? Tak byli jsme tam dlouho ve oslabení, už tam bylo štěstí, že mě to trefilo do špičky brusle a odrazoval jsem to dopředu ve směru jízdy, takže jsem mohl jet rovnou, sice už jsem trošku tahal nohy a byl jsem rád, že jsem tam dojel a povedlo se mi to zakončit. O Vánoce se většinou mlsá, ale to vypadá, že ty si držel životosprávu, protože tobě ty nohy kmitaly, tak jak jsi si užil svátky? Já jsem se nějak ve stravě nevošidil, že se vedu úplně všechno a nevadí mi to, no. Můžu jíst, co chci a nemá to na mě vliv. Ty Vítkovice ti asi sedějí, posledně si tam dával 2 branky, dneska další gól. Na to, že v té první čtvrtině extraligy vlastně si se docela hledal, dal si jenom 1 gól a teď už jich máš 8. Jak se cítíš, jde to nahoru ta forma? Tak já si myslím, že jsem měl vždycky šance, akorát jsem to neproměňoval, až teď to tam ještě trošku padat. Cítím se výborně, hraju dost, takže to sebevědomí roste. Dneska ten zápas byl trošičku paradoxní, protože jsme na Vítkovice vletěli, měli jsme tam hodně šancí, nedali jsme z nich góla ani z přesilovek a pak jsme dali góla s oslabení, tak není to trošičku paradox? To prostě nikdo tak prostě stane, že v oslabení to tam padne, jako to nikdo nemůže vidět a jsem za to rád, že to bylo zrovna ve oslabení, ale škoda těch neproměněných šancí, že jsme jich tam pak měli hodně. No. Ten tlak byl velký i ve druhé třetině, ale bylo to v uvozovkách jenom 2-0, v té třetí mi přišlo, že už se Vítkovice trošku chytali, tak nebáli jste se o výsledek? Určitě, jak tomu se schovalo celou dobu, jako jakmile jsme nedali ten třetí gól, že jim bude stačit třeba jedna střela, nějaký šťastný gól a bude to dramatický, což se stalo, no, zaplať pánu, že jsme to ubránili. Dneska Vítkovice, potom Zlín, potom Olomouc v rychlém sledu, 3 důležitý utkání, prakticky každý o 6 bodů se sousedama v tabulce, tak jste na to nějak speciálně připravený, na ty soupeře? Tak určitě, na to se připravím zápas od zápasu, studujem to na videu a je to těžký období, je to zrovna v těch svátkách, ale to se nedá nic dělat, je to naše práce a musíme k tomu přistoupit zodpovědně.